Jmenuji se Jiří Havelka, je mi 21 let, hraji na pozici útočníka anebo střední záložník. Pocházím z České republiky a můj nejoblíbenější hráč je Lionel Messi a nejoblíbenější tým je Barcelona. Great, George. Every morning you arrive here to the school in Manchester. Tell everyone about learning the English language in the classroom. Jo, je to velmi přátelský a místní učitelé jsou velmi přátelští a I don't know. That's okay. And tell everyone about living in England, in Manchester with the local family and how different that is from Czech Republic and what you enjoy. Can you repeat it? Yeah. Living with the English family, how do you enjoy that and how is that different from Czech Republic? Je to velmi odlišné. Život v Manchesteru je velmi odlišný od života v České republice, protože tady žije daleko více lidí a rodina, co tady bydlím, je velmi přátelská. Já jsem se musel dlouho zvykat, než jsem si zvyknul na denní režim tady té rodiny. Okay, and tell everybody about training every day at Manchester City. Can you tell them your experience? Je to velmi dobrá zkušenost. Zdejší trenéři jsou velmi zkušení a dávají nám dobré informace o dění ve světovém fotbale. A my potřebujeme více informací a více zkušeností pro náš fotbal, a aby jsme se stali profesionálními hráči. George, thank you very much. Okay, thank you very much.